Jo. Běž pro něj, běž pro tátu. Jo, kámo. Povinnost volá. To jo. Pojď za mnou. Jdem za mámou. Řeknu vám, co se týče slunce a opalování, jsem tak nějak uprostřed, jako propečený steak třeba, ale dokážu stmavnout, když chci. Hodně stmavnout. Tak házej. Proč do mě šťoucháš? Zavři na 2 vteřiny pusu. No ty jsi ale šikula. A radši otevři oči. Už tě má. Nádhera. To je jeho místo. Teď ho. Domov. Tam patřil od jak živa. Hezký, táto. Teď už bude všechno jiný. No, máš to? Chytil jsi to? Určitě ho chceš? Ano. Tak jo. Tak ještě jednou. Pojď, házej. No, vem si to. Ty se ani nerozloučíš? Jo, jsem ho. Děkuju, máš ho. Ty jsi můj kluk. Tak ještě jednou. Žádné s Bohem. Nezvá. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship turn to a bond. And that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn. And that line is what we reach, so remember me when I'm gone. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Hele, ty jsi chtěl odjet bez rozloučení? Říkával jsem, že život vlastně měří 1/4 míle. Já myslím, že právě proto jsme byli bratři. Taky jsi v to věřil. To je tvý auto. Mý auto? Oficiálně jste volný. Doma je doma. Rád tě vidím. Dík, že jsi mě pozval. Jasně, kam. Chceš se mnou projet? Nezáleží na tom, kde jste. Jestli 400 metrů daleko, nebo přes půlku světa. Tím nejdůležitějším vždycky budou lidi v téhle místnosti. Tady a teď. Na zdraví, rodinu. Na zdraví. Started out small to a real bond. Cause we're brothers first. Cause we're been through a lot, but it ain't over. We gon' keep it going. Vždycky budeš se mnou. A vždycky budeš můj brácha. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be there for the last ride. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. And now you gon' be there for the last ride. Let me tell you. Yeah, we came a long way. Věnováno Paulovi.